Takže dobrý večer, já to nebudu, zatím tady kolega básník se bude vypisovat vyznání. A já jsem zavolal, abych udělal kulturní takové menopauzy. A protože jsem si jako vždy nic nepřipravoval, akorát potřebuju mít v pořádku v levokazu jako každý autista. Kamelky, chrastící vajíčko, kamelku vytaženou, kapesníčky a funkční zapalovač. Tak, já jsem pankáč a autista. Pankáč až tak mi nebude, ale já jsem si říkal, co zahraju tady jako vám, protože to není jednoduchý, že jo, vy čekáte intro. Autista, říkáš. No. Pankáč autista. Tak já jsem autista. Čekáte intelektuální výkony a ještě mám tady i cedulku Cinvalku. Takže tu přiřadím cedulku Cinvalku. Tak. Až se přestanete věnovat tomu vlasatýmu, ať začnu. Kdybych měl sebou svoji malou akušerou bovačku, tak zatím vytahuju a zatahuju tady ten šroubek, co tady je. Jako každý pankáč autista. Ano. Stejně nezbohatneš. Ne. Já jsem byl před chvilkou, jsem vedl chlapečka na trénink street parkouru. Měl jsem chvilku času a než můj chlapeček docvičil street parkour, tak jsem byl na hvězdě, kde zrovna měla hrát skupina Hlahol. A skupina, a to mě zaujalo, Rammstein, ale ne Revival, ale Tribute, nevím, jaký je rozdíl mezi... Jak to řeknu, Tribute je v angličtině, to je klasický, to Revival, nevím, kde se zalo, to se možná ani těká. Aha, takže to nebyly pravý anglický Rammstein Tribute. Spíš to přizali. Tak, no. A tak mě napadlo, že vlastně bych mohl taky založit kapelu. A já jsem ji založil. A jmenuje se Einstein Tribute. A zahraju první písničku, teda Einstein Tribute. Rammsteinu, ne? A
teď, abych tady jako nedrtil nějakou, že jsme tady pro zábavu a ne pro smích. Takže dám spíš tanci a poslechu a to tu znáte každý z rádia. Je to moje oblíbená písnička Malý dům ve skale. Malý dům ve skale připomíná malý dům. Připomíná malý dům na skálou, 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 připomíná malý dům na skálou. Připomíná malý dům na skále, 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 připomíná malý dům. Připomíná malý dům na skálu, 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 připomíná malý dům na skálu. Připomíná, chcete ostrej konec nebo ostrací? Ostrej, ostrej. Malý dům na skále. Jo, ty slyšíš jako ty ne, první. Ne, že musí být ten křik, ne? Ne, ty slyšíš první tóny a pak hystericky. No, nejdřív slyšíš první tóny a pak teprve i hysterický řev, takže. Tak jde. To jsou už první. Jo! Perfektní. Jo, ještě jednou. Ještě jednou, jo. Ale ve očích musí... Ne! Kurva, víc tobě musí vidět ve očích, že tě to dostává. Tak ty vole. Ne, nemůžeš začít řvát, jak když ti upadne rohlík. To je... Tak mi dej znamení nějaký, ne? Znamení. Hele, slyšíš první tóny, ty se podíváš. Podíváš se do kamery. Podíváš se do kamery a jakože to je ta ona, jo. Jako ta písnička. Jako ta písnička je kamera, jo? Ne, jakože já, že slyšíš tu písničku a najednou zjistíš, že to je ta ona. A kde jsi ty? Tady, ne. Hele, aha. Takže uděláš jako... Já Zdeňku nevím, jestli to zvládnu. Vlastně jako se nevím, do čeho jsem šla. Ty to dáš. Jo. A, počkej, tady, můžeme do. Trošku srdečnější, než jsem předpokládal. Dáme to. Jo! Wanna be in me. Wanna be there. I wanna be dead.
přeladí trošku důl, protože ty jdeš do dňa, to by už byl podprast na zemi. Ale jsi rád by, jak čakle Jackson nespíval, ale do sil everyday. Kdyby si zvedla i takovej ten obraz je stojí mezi těma dvěma posledníma stromama na světě a je o ně zavřenej a jinak by odlí. Jinak by odmítne, musí se zavřít. A get to me. A get to me. A lego to me. A lego to me. No, pořádně, ale no. A to bylo nám zpátno. Jo, celý svět je proti tobě a ty to držíš. Dámy a pánové, děkuji za spolupráci. Ahoj. Říkám hodně daleko. Takhle šou pamatuju půl čtvrtá ráno. Pohodě, já už to zvládám. Já jsem nedávám do toho city, tak to jde. Nicméně pokračujeme, i když já také nechceme k závěru. Já vím, požádám krátký, ale hudný výstup, Adolfe. Krátký výstup. Zpátky na zem. Zpátky na zem. Jde tady o poezii. Já se vám přiznám, já nemám nic připraveného, protože do té doby, kdy jsem žil v Praze, tak jsem vždycky měl čas po cestě autem si něco připravit na představení. Přestěhoval jsem se sem před měsícem a půl do Teplic 5, jsem šťastný, ale cesta autobusem trvá jenom 15 minut, takže nemám nic připraveného. Ale řekl bych vám historku, budu brát z cizích zásob. Možná někdo znáte Bodýho, kdo zná Bodýho, ruku nahoru děti? Všichni známe Bodýho. Já se ptám, ne Bodýho. Tak mi divně, protože dneska se živím divadlem a hraju pro malé děti, tak říkám malé děti. Děti, ruku nahoru, kdo zná Bodýho? Bodý je v našem asi věku, má dlouhý,
má dlouhý šedivý fousy a je má takovou kost na tou postavu, je velice hubenej. No a taková historka, on žije v Jižních Čechách ve starý bramborárně. To je objekt, který je opuštěný. Jsou to takové betonové bloky na brambory a ubytovna pro bývalý dělníky, kteří tam pracovali. A v celý té ubytovně žije úplně sám. Je to mezi polama. Polima. Tak už to jako? Polima. Mezi poli. A taková odloučená jednotka, žije tam se svým psem, který se mne Punčocha, ten pes, to musím poznamenat, on je tak zvláštní, že kdyby ho viděl Darwin, tak položí funkci. Takže Bodý se nikdy nevzdal, má zbytky těch vlasů, ty šedivý dlouhý fousy, tu kostnatou postavu, žije tam s tím psem. A také chodí odranej, celý špinavej, jakoby, na pohled. A tady má misku pro toho psa. A když nemá co dělat, tak jede na kole do nejbližší restaurace, nějaký hospody místní. A opilý se vrací zpátky. A ta historka je právě o tom. A já začnu od konce té historky, že takhle vlastně začíná. On jednou ještě musím teda, abyste si představili tu bramborárnu, tam jsou takový ty klasický komunistický objekt. Tam jsou ty 10 na 10 ty dlaždičky, všude takový ty bledě modrý. A já jsem ho jednou navštívil a on říká, tak tady mám první kuchyň, tady mám druhou kuchyň, tady třetí kuchyň, první pokoj, druhý pokoj, a to ještě si viděl patro. Takže kdo chce, tady může spát, všechno v pořádku. Já jsem si vzal tu nejmenší místnost, jsem přinášel vízy. A prostě je to pán paláce, svým způsobem. A jednou takhle jel na pivo někam do nějaký hospody a opilej jel zpátky z té hospody na kole. A začnu od toho konce. Probudil se ráno po opici tím, že mu někdo z hurta v těch polích bušil na dveře. A on to je jevenej, že jo? Tak šel otevřít a ten dva vojáci. Dneska je armáda České republiky profesionální, tam jsou dva vojáci. A říkali, prosím vás, dobrý den, prosím vás, mohl byste nám vrátit ten plášť? A on si jenom, že je úplně nahatej. A na sobě má vojenský plášť. Je to exceptivní místo, že? A tak se ptal, jako, jak tomu došlo. A ta historka byla tak. On jel opilej z hospody. Bylo to v létě, měl jsem jenom kraťasy a tričko. A on chodí takzvaně na ostro, že nemá trenýrky. On říká, to by se musel prát. A ty vojáci ho zastihli ve chvíli, kdy jel z nějakých serpentín na tom kole. Jak byl opilej, tak ty serpentín nevybral. A zaletěl s tím kolem do Trní nějakého. Ostružení, já nevím. A jak tam zaletěl, ty vojáci ho viděli, potom v noci, tak vylezl ven a krvácel mu lítka, který se tam ošlehal tím ostružením. A on je velice koumavý. Takže vzal, sundal si tričko, ovázal si jednou, sundal si kraťasy, ovázal si druhou nohu. A nahatej, ta kostnatá poslala si dlouhý pousem, jel dál. A ty vojáci prosila se jako ne, tak byl ten plášť. A ráno si pro něj přišli. Pro mě je krásný ten obraz, když vidím toho nahatýho kostnatýho chlapa si dlouhý, no vypadá chytrý se zizí to. Prostě jak jde nahatý na tom kole a taky ty dva baldachýry okolo těch. Vojáci se ujali. A ještě mám kamaráda, my jedeme v sobotu tady se skupinou konec konců do Plzně. To pořádá můj kamarád, který se napsal dvě knížky, je to doporučená literatura na vysokých školách jako serialista. Jak on píše, to se nedá pochopit s tím způsobem. A vlastně jak on prezentuje veškeré své věmy životní, já jsem s ním byl půl roku v Ázii, nějaký čas v Africe. Výborný člověk, je to entomolog, numismatik, filatelista, výborný člověk a přitom vypadá jak hovado. Je podsaditej, tlustej, chybějí mu zuby, má zbytky těch vlasů, ty fousy dlouhý. A on pořádá koncert, já tam vezu Ludka Marxe, legendárního básníka. A on mi jedno vyprávěl historku, která se musela začít za komunistů, si možná někdo pamatujete. Za komunistů se jezdilo vlakama, většinou. A ty vlaky byly přeplněný, byly dlouhý a přeplněný. A on nastoupil do toho vlaku.
s tou vizáží, kterou má. To znamená dlouhý fousy, chybějí mu zuby, ty vlasy, že jo? Ale naděje umírá poslední, tak těma vagónama šel. S tím se prodíral, říkal si, možná najdu jedno místečko. A pořád šel těma vagónama a najednou narazil na kupé, kde nebyl nikdo, jenom jediný člověk. 80. leta. Seděl tam chlap, okolo sebe flašky od chlastu. Byl úplně vyholený a úplně celý potetovaný. Klasický krimoš. Když seděl a koukal zarputile do těch skleněných dveří. A protože tam i kamarád se nestydí, tak otevřel dveře a říká, si jdu sednout. No. Tak ty můžeš. Tak se to sednul. A on měl, si pamatuju, možná ty kartonové jízdenky, jak se cvakali tenkrát, tak ji také držel, říká ten kriminálník, říká, jsi skoupil lístek, jo. A on říká, no koupil, co je, vole, co ti do toho? On říká, jsi debil nebo co? On říká, co je, vole, hele, já jsem si koupil prostě, já jezdím celý život vlakem zadarmo. A jde to. A teď mu vyprávěl, jak se to dělá. A říkal mu, to jdeš na nádrž. Sebereš ze země nějaký lístek, to je jedno. Koupíš v majzle piváky, musíš čas do vlaku, jo. Zabereš kupíčko, odevřeš to chlastáš, rozvalíš se a čumíš na ty dveře, jako bys chtěl všechny vyhladit. A on si tě každý bojí, nikdo si nesedne. A jedeš. Tak přijde průvodčík, odeře ty dveře, řekne, jízdenky prosím, ty mu jí dáš, on si na ní podívá. A ty mu řekneš, hele, moc na to nekoukej, štípni to a ti dám. A funguje to. A kvůli všem dodal, že moře říká, je tuhle pusy po třech rokách skrybovit. Tak jsem měl za baráku do varu, páč jsem ho tři roky neviděl. Koupil jsem piváky, rumajzli, jedu chlastám a tak najednou nic nevím. A po třech dnech jsem se probudil v pangejtu u silnice, tři kiláky za varama a v občance jsem měl razítko zákaz vstupů do Karlových varů na 5 let, ale do dneška nevím proč. Tady moje učitelka slovo. Asi ví, já jsem studoval základní školu v Pozorce, takže jsem vyrůstal mezi cigánama. Já mám cítku, jsem cigány rád a mám taky historky s cigánama, taky trošku přejatý. V Litvínově funguje doprava mezi Litvínovým mostem tramvajová, z autobusová a tak dál. A slyšel jsem historku, nevím, jestli je pravda, ale jak jsem koupil, tak prodávám. Vy si možná pamatujete ty pitogramy, by to byl si takový ten soška toho chlapa, tam ty místo sezení, takový ten menší, že jo, a zase. Pak tam byl takový ten kufříček, že kolik zavazadla, kočárek, já nevím, pes a tak dál. A stalo se, že chytli cigána bez jízdenka, tam se neplatí rovnou, tam se jezdí na jízdenky, nebo jezdívalo. A chytli cigána bez jízdenky revizoři v tramvaji a on se bránil. A bránil se tím, že říkal, vlevo, kde mám, protože jsem sociálně slabý.
A říkal, ten revizor říkal, nás ale nezajímá, jaké máte poměry, prostě dopravní podniky to nezajímá, máte jistým krom, nebab, jsem cíkan, kurva, nebab, jsem sociálně slabý, a tohleto. A teď ten revizor ho nějak zupoval a ten cíkan se bráně říkal, umíš číst? A on, no, samozřejmě, jako netykejte, umíš číst nebo ne, vybere? A on říkal, no umím, tak se podívej, a ukázal, a mi říká, vidíš, velký chlap, malý chlap, líška, táška, a kdyby máš a ještě mi říkal motáč, který je mým zdravý. Já jsem rozpoznal to pětu na mu lišku od psa, jo. A... To je doslova, myšel geografik, že jo, trošku by to měl cigální uvádět. A ještě mi říkal motáš jednu hádku v Krupský bráně tady v Teplicích mezi cigánem a cigánkou. Bouřlivá hádka. Lidi Češi, že jo, chodili okolo, všimali si toho. A prostě si vulgárně nadávali. Tohleto jo, šlo tak dál, tohleto. A hádka končila tím, že chlap prostě odcházel a řekl jí, jíš co ty pičo, půl litr je psový. A ona neměla co říct, chvíli říkala, ale ty kočkový. Ještě bych teda mírně na závěr přicházejí Vánoce do trošku poetiky do toho. Prosím vás, tady u stolu jeden člověk nám řekl, že se strašně těší na Ježíška, jo? Já vám nechci dát iluze, ale Ježíšek nepřijde. Já jsem to trošku zkoumal a naposledy viděn, je to CCA 22 000 let zpátky, podle je teda celkem obecně respektovaný publikace. Jmenuje se to, myslím, Bible. Při mrtvých stání. A od té doby jsou neověřené informace, pár lidí ho vidělo jsem tam, ale není to... Takže Ježíši nepřijde, prosím vás. A on už je velký. Jestli se někdo z vás těší na Vánoce, nepřijde, nebuďte blbý. 2000 starý Ježíška je trauma, podle mě. Já si myslím, že bude vypadat hůř než moje babička, protože jsem babičku, já jsem z pověké rodiny. Takže bude mít artrózu, možná bude něco s plícema, nevím. Nicméně nepřijde, jako nebuďte blbý, ty dárky vám Ježíšek nedává. To vám dávají příbuzní a vaši blízcí. Proč si myslíte, že se tím všichni v krámu, jo? To je náhoda. My buddhisti říkáme, náhody neexistují. Nicméně, takže těšte se na Vánoce, mějte rádi. My buddhisti máme Vánoce každý den. Ale tím bych se asi odpočil.